stoupat takhle ticho. Stoupat ke hvězdám. To vypadá, jak kdyby se to triko měl opačně. Vypadá, když se... Počkej, dívej se, toť. Jo, už jdu. To dále bude ten nápad. Ty vole, to je akrobacie. Točím se, jo. Vy jste hustý, pánové. Jsi odpojený? Přervané, jo. Já jsem slyšel tu ránu, ty vole. Hele, a šňůra visí za větroň. Já ho nevidím. Já vidím s tím dalekohledem. Chceš se podívat, Krištofe? Ne? Ne, v tom videu ho nevidím. Jo, tak to se na to vyprodní, až to bude tady. Jo, nebude, ne. Půjdem za tebe, jo, Jardo? Pojď za Jardu, jo? Teď se vždycky o Jardy, to je základ, jo? Nikam daleko nechoď. To je nádhera. Větroň v řepce.